Ahoj, děti. Strana nadepsaná e, prázdný obdelník, je zakončena čtvrtým cvičením. Tak prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji. Slyším, že jste přečetli. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce nových slov a ta nová slova si připravíme tady. Tak se na to slovo podíváme. Vidím, že je zde kytička E, a potom motýl M poletí na kytičku A. Přečteme. E, ma, ema. To je jméno dívky, že jo? Takže ještě jednou. Ema. Jdeme na další slovo. Zase kytička E, motýl poletí na kytičku A. Čteme společně. E, la. Ještě jednou. E, la. I slovo Ela znamená jméno nějaké dívky. Mhm. Delší slovo, motýl M poletí na kytičku E a potom motýl L poletí na kytičku A. Tak čteme společně. M Me la. Výborně, zkusíme ještě jednou. M Me la. Co to je mela? To, když se něco semele, rychle se něco stane. Mhm. Tak, tady se nám je to vlastně stejný, zase motýl M poletí na kytičku E, ale tady motýl L také poletí na kytičku E. Tak, čteme. Mele. Ještě jednou. Mele někdo něco mele, třeba mlín mele obilí, nebo ta ela mele rohlík. Jdeme dál. A motýl na dlouhé a poletí a potom M. Tak, dobře, tak. Čteme. Láme. Ještě jednou. me. Lámat se dá všelicos. Rohlík, ale i větev. A to se nedělá. Rohlík ano, ale větev ne. A ještě slovo, které už jsme kdysi četli. Máme. Máme radost z toho, jak nám to jde. Takže jsme si připravili ta slova a teďka je procvičíme. Nebojte, utíkat vám to nebude. Dám to na nulu. A nejdříve společně přečteme, a potom se nám teprve ukáže nové slovo. Tak jdeme na to. Ema. Ela. Čtěte se mnou. Mela. Mela. -me máme. Tak, slova jsme si připravili a jdeme číst ty sloupečky ještě jednou. Tak, nadechněte se a čteme. Ema, ela. Ty slabiky dávejte dohromady a budou vznikat ta slova opravdu. Mella. Mele. Poslední sloupeček. Láme. Máme. Výborně. Tak nyní bych vás poprosil, abyste si přerušili video a zkusili celé cvičení přečíst samostatně. A potom si video opět pusté a prosím, připravte si ještě tabulku s tím stíratelným fixem. Budeme to potřebovat ještě pro jedno cvičení. Takže teď to někomu hezky přečtěte. Držím vám palce, ať vám to jde. Výborně děkuji, takže já to ještě jednou po vás zopakuji. Emma, Ela, Mela, Mele, Láme, Máme. A vy máte připravenou tabulku. Tady je obrázek, kdo pak tam je. Přečtěte si nabídku a na tu tabulku napište slovo, které já přesunu. Tak. Pokud potřebujete více času, tak si zase přerušte video, napište to a puste to. Výborně a slovo napište a ukažte mi ho na tabulce. Tak, děkuji. Tady je máma. Ano, tak, jedeme dál. Tak, zase podívejte se, co tam je. A vyberte a na tabulku napište. Klidně přerušte video. Tak, napíšete. Bude to mít dvě slabiky. První slabika, motýl, kytička a zase motýl, kytička. Tak, ukažte mi to. Na obrázku je lama. Jo, co pak to tady ta holčička dělá. Mhm, vyberte, anebo nemusíte vůbec vybírat, protože vy víte, co to dělá. Ona to a vy to píšete a ukazujete. Láme. Holčička láme ten rohlík. No a tahle ta dělá ještě něco jiného. Už ten zlomený rohlík dala do nějakého takového přístroje a točí klikou a, a vy to píšete, to slovo a mele strouhanku. Tak, co tady máme ještě? A máme tady ještě jednou tu mámu a to už jsme dělali. Takže fajn, my jsme se seznámili s novými slovy. A vy jste je dokázali i napsat. Jste skvělí.